Nazdar žongléři. Čau. Před 2 týdny jste se poprvé dozvěděli o prvním mistrovství České republiky v žonglování. Od té doby jsme od vás dostali hromadu reakcí. Rozhodli jsme se, že s Tomášem natočíme video, které zodpoví všechny vaše dotazy. Takže kdy a kde se to koná? Celá akce se koná od 5. do 7. září v Rosicích u Brna a více informací najdete na facebookové události nebo na stránkách www.czechjuggling.com, které budou spuštěny 1. srpna. Tome, proč vlastně pořádáme mistrovství? No, protože nás žonglování baví a žádná taková akce v Česku není. A jakýže bude program? V první řadě jsme chtěli udělat akci, na které se nebudete nudit. Takže kromě samotné mistrovské soutěže, která proběhne v sobotu, se můžete těšit na pátek a neděli plnou workshopů, přednášek a volného žonglování. Domluvili jsme se s Vespídnem, že můžeme promítnout jeho nejnovější film Projoy v rosickém kině Panorama. A to v sobotu večer. Kolik stojí vstup? Vstup pro nesoutěžící stojí 300 Kč s předregistrací nebo 500 Kč na místě. Pokud budete chtít i soutěžit, stojí vstup 400 Kč s předregistrací nebo 600 Kč na místě. A pokud chcete přijet pouze v sobotu na soutěžení, tak zaplatíte 150. Jaká jsou pravidla a disciplíny? Disciplíny jsou pro tento rok 4. A to show, endurance, until you drop a sestava. Kompletní znění pravidel najdete na stránkách czechjuggling.com od 1. srpna, ale já vám je krátce nastíním už teď. Show se jako jediná disciplína odlišuje od těch ostatních tím, že je hodnocena ryze subjektivně. Hodnotí porota a vaším úkolem je předvést žonglérské vystoupení, kterému můžete mít i hudbu a jste omezeni pouze délkou 5 minut a velikostí stage. Endurance je další soutěž, při které musíte žonglovat co nejdéle s určitým počtem objektů. Ty počty objektů jsou 3 míčky, 5 míčků, 6 míčků, 7 míčků, 3 kužely, 5 kuželů a 5 kruhů. Se 3 míčky a 3 kužely moderátor po 2 minutách pokládá různé úlohy a to je například kleknutí, sednutí nebo točení se dokola. Disciplíny Until You Drop a sestava jsou do jisté míry podobné. Podobné v tom, že využívají stejný bodovací systém, který spočívá ve sčítání bodů za triky, za přechody mezi triky a za komba a odečítá se počet chyb, body za chyby. Ten bodovací systém je ojedinělý a byl vymyšlen přímo pro naše mistrovství a pokud byste ho chtěli do detailu nastudovat, tak budete mít možnost od 1.8. na portálu Czech Juggling. Rozdíl mezi sestavou a Until You Drop spočívá v časovém limitu. Sestava má časový limit 2 minuty a Until You Drop vlastně časový limit nemá, protože můžete žonglovat tak dlouho, jak dlouho vydržíte, ale nesmíte se zastavit a nesmí vám nic spadnout. Until You Drop má 2 podkategorie. 2 diabola a 5 míčků a sestava má více podkategorií, to míčky, diabola a poj. Míčky a diabola můžete používat v různých počtech, tedy můžete střídat žonglování se 3 míčky, s 5 míčky, jak chcete, ale máte na to pouze 2 minuty. Na začátku si Tome říkal, že vstupné s předregistrací je mnohem levnější. Kdy teda předregistrace začíná a končí? Předregistrace začíná 1.8. na internetovém portálu czechjuggling.com a končí 11.8. A cože je cílem akce? Cílem akce je umožnit žonglérům získat titul mistra České republiky a tím vám dát pořádnou motivaci trénovat. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like na Facebooku a sdílejte toto video s kamarády. A my věříme, že jsme všechno podstatné už řekli a pamatujte, že mistrovství začíná za 6 týdnů, takže dobře potrénujte a uvidíme se 5. až 7. září. Čau. Čau.